Slavnostní odemykání řeky Moravy zahájilo oficiální plavební sezonu na Baťově kanále v Otrokovicích. Představitelé města se v tradičním doprovodu místních vodníků vydali na lodi Kordulka do prostřed řeky, aby otevřeli vodu pro všechny milovníky vodních sportů. V zápětí se pak přesunuli do parku před Společenským domem, kde zahájili májovou pouť. My jsme dnes jako každoročně otevírali vodu, je to taková radostná akce. A je tady také, řekl bych, spousta lidí, počasí nám přeje, radostná nálada, takže já jsem jenom připomenul, že tato akce se vlastně koná také ve spolupráci s místní akční skupinou Severních Chřibí a Pomoraví. To je akční skupina, ve které jsme také jakoby účastníky, takže oni nám tady s touto organizací pomohli. No a my se teď chystáme, že přijdeme potom přes hotel a zahájíme vlastně slavnosti prvomájové právě v centru Baťova. Co říci, tak hraje nám tady muzika, je dobrá nálada, čekáme ještě na cyklisty, kteří by měli přijet a vlastně potvrdit také odemknutí té cyklosezóny. Takže bylo to takový pěkný, radostný den a mám radost, že se nám všem daří a že to prostě je takové příjemné. I letos jsme si připravili májovou pouť, na které Otrokovická beseda připravila spoustu doprovodného programu. Stánkaři nabízí drobné občerstvení i prodej různých suvenýrů a klasických perníků či pendreků z pouti. V přístavišti jsme měli bohatý doprovodný program v podobě odmykání vody a také kulturního programu, který tam mohli lidé spatřit. No a tady před Společenským domem tradičně zahajujeme dechovkami a pokračujeme dalšími kapelami až do pozdního odpoledne. Takže myslím si, že dneska docela příjemné počasí. Takže doufám, že se všichni budeme příjemně bavit a užijeme si ten dnešní svátek práce, jak ho máme v kalendáři poznačen. Už po druhé přivítali Otrokovice účastníky krajského kola odborné ankety Férový zaměstnavatel. Vyhlášení finále se uskutečnilo v kongresových prostorách hotelu Atrium. Vyhlásili jsme ji v rámci projektu Benefit, spolupráce na tom s námi město Otrokovice a společnost Educol. A cílem je ocenit zaměstnavatele, kteří vytváří férové podmínky, takže rovné podmínky pro své zaměstnance. Jaká jsou ta hodnotící kritéria? Tak těch hodnotící kritérií tam několik. Zaměstnavatele vyplňují, nebo ty nominované instituce vyplňují dotazník, kde se hodnotí rovnost příležitostí pro muže, ženy, péče o zaměstnance 50+, naopak péče o absolventy, různé benefity, možnosti vzdělávání, sociální systém a je to poměrně propracovaný systém hodnocení. Dobře, děkuji.
Město Otrokovice stojí u projektu Benefit od jeho počátku. Společně jsme prožili první ročník udělení férového zaměstnavatele, poté byla také otevřena firemní školka Oskárek a dnes stojíme vlastně u druhého ročníku genderově orientované instituce. Pro město Otrokovice je velmi významné toto ocenění. Atletický ovál na Štěrkovišti se stal dějištěm okresního kola soutěže ve všestrannosti, kterého se jak pořadatelsky, tak i závodně zúčastnili také žáci ze základní školy Mánesova. Počasí všem přálo a samotní aktéři soutěže byli s celou akcí velmi spokojeni. Město Otrokovice ve spolupráci s agenturou Romana a Šeberlého a z Mělíka pořádáme okresní kolo odznaku všestrannosti olympijských vítězů. Toto kolo se přesunulo ze Zlína do Otrokovic, protože od město Otrokovice tady má proto vynikající podmínky a můžu říct, že nám vyšlo i počasí oproti třeba loňskému ročníku. Je to soutěž všestran ve všestrannosti, je to víceméně šestiboj, ve které je šest disciplín, šedesátka, trojskok, potom hod medicimbálem, skoky přes švihadlo, kliky a buď si můžou potom žáci zvolit dribling anebo závod na 1000 metrů. Zúčastnilo se v letošním ročníku 7 základních škol z celého Zlínského okresu a každá ta škola stavila družstvo do soutěže družstev, které tvořili 4 žáci a 4 žákyně a zároveň i družstvo jednotlivců, rovněž 4 žákyně a 4 žáci, takže sešlo se zhruba kolem 100 závodníků na tomto okresním finále. Máme za sebou, teda já, co se týká celé Moravy, 6. okresní kolo a musím říct, že toto dnešní v Otrokovicích bylo úplně nejkvalitnější, družstva tady dosáhly největšího počtu bodů a musím říct, že jsem hrozně spokojená, že nám vyšlo i počasí, protože v loňském roce se konalo okresní kolo ve Zlíně a tam jsme skoro fakt uplavali, protože byla šílená průtrž, takže určitě k těm dobrým výkonům prospělo i to, že vlastně dneska bylo krásně a byly vlastně ideální podmínky pro závody. Já musím říct, že tady v okresním kole se i zrodilo překvapení, protože nevyhrála škola Emila Zátopka ze Zlína, ale byla poražena základní školou z Vizovic. A vlastně Emila Zátopka loni vyhrála celorepublikové finále, takže určitě dneska nikdo nepředpokládal, že by na okresním kole mohli prohrát. No a samozřejmě, že musím taky poděkovat, že celému průběhu vlastně strašně pomohlo to, že okresní kolo tady v Otrokovicích organizovala základní škola Mánesova, byť teda poprvé, ale musím říct, že to zvládla na jedničku se 3 hvězdičkama. Jeden z největších turnajů fotbalových přípravek v Česku se odehrál o víkendu ve sportovním areálu Baťov. Na 24 družstev z České republiky i Slovenska zde bojovalo celé 2 dny o pohár osvobození města Otrokovice. Turnaje se zúčastnily i přípravky z obou otrokovických klubů a přestože se neumístili na předních pozicích, v přímé konfrontaci s některými velkokluby nevyšly vůbec špatně. Vítězná trofej nakonec putuje do sousedního Zlína. Letošní 19. ročník turnaje Poháru osvobození Otrokovic dopadl velmi dobře. Chválí si ho sami účastníci turnaje a i za pořadatele a za organizační štáb celého turnaje mohu vyjádřit uspokojení, že se nám celý turnaj povedl tak, jak jsme si naplánovali. Chvilku nám pršelo, ale vrtulník, když přiletěl, tak rozehnal kapky deště a samotná sportovní utkání, které se tady odehrálo na 80, tak prostě dali zapravdu v tomu, že fanoušci, kteří přišli, tak tady našli si své děti, kteří tady hráli fotbal, mohli využít i doprovodného programu v podobě bungee jumpingu, skakacího hradu, trampolíny a dalších věcí. Takže bylo to moc příjemné, k tomu bohaté občerstvení. Diváci, fanoušci fandili slušně, každý pozvozoval svůj tým, na konci všichni dostali poháry, medaile plus věcné dary od města Otrokovice a Zlínského kraje. Když jsme u města Otrokovice a Zlínského kraje, patří se jim poděkovat za to, že tuto akci dlouhodobě a dlouho letě podporují. A u zrodu této akce byl samozřejmě tehdejší starosta, dnešní hejtman dr. Stanislav Míčák, kterému patří také velké poděkování, že nejenom tou podporou, ale i osobním účastí tuto akci podporuje v podstatě léta. Dneska jsme měli tu čest a možnost spolu předat ceny a poháry těm nejlepším, takže to bylo moc příjemné. A co se týká do budoucna, tak za rok nás čeká 20. ročník a já se budu těšit na to, že ho opět spolu s týmem mých spolupracovníků zorganizujeme tak, aby byli všichni spokojení. Jediné, co slíbit nemůžeme, je počasí, ale pevně věřím, že nám bude na ten 20. ročník přát. To 19 let, co se možná netušilo, že vznikne až takováto tradice. Prostě máme tady přípravky
byla snaha nějak porovnat i síly, jak se říká, a ten turnaj se nazval turnajem osvobození města Otrokovice. Byl pořádaný pod záštitou starosty. No a samozřejmě takové nějaké, bych řekl, pouto citové bylo, že i když jsem se mi dostalo té ctí stát se hejtmanem, tak tento turnaj podporuji, protože je to srdeční záležitost a nesmírně vážím pořadatelů, že to udrželi v takovém až rozsahu, protože se jedná o mezinárodní turnaj a opravdu, když se zúčastní vlastně 24 mužstev, zorganizovat to turnajově a tak dál, aby to taky trošku korespondovalo s věkem těch dětí. Jak se říká, rodiče neradi pustí děti na více jak na jednu noc pro ty, kteří jsou vzdálenější, takže opravdu se to vydařilo, je to velice hezké a děkuji všem, ať už těm, kteří se zúčastnili a věnují se těm žákům a těm dětem, tak těm, kteří tento krásný turnaj připravují a drží ho, a věřím, že bude 20. ročník, ale bude 21. A další, protože je to úžasná věc. Jsem tady poprvé, i když, jak jsem slyšel, je to 19. ročník a to je úžasné, taková tradice. A 12 mužstev starší, mladší, takže vlastně 24 mužstev. Já vždycky se skláním před těmi pořadateli, protože to je několik dnů či týdnů příprav, samotná realizace. Ale čeho jsem si všiml, a to je velice potěšitelné, velká návštěva rodičů. A to ne vždy na mládežnických zápasech bývá vidět, takže já jsem velice rád, že rodiče už přece jenom ví, co pro děti je to nejlepší a že teda k tomu sportu vedou. Takže ještě jednou velká pochvala pořadatelům. Nejde ani tak o to vítězství, jde o to spíš, aby ty v této kategorii, aby ty, ten fotbal kluky bavil a aby se tou hrou bavili, a což naši kluci dokazovali, když musím říct, že v semifinále jsme měli štěstí, protože kluci ze Slovácka byli fotbalovější, tak musím uznat, že to měli blíž v tom finále, ale my jsme to zvládli, se říkat, takovou tu vůli a tom chtění po tom prvním místu, takže super. No. Já jsem tady už po druhé s ročníkem a vždycky to tady bývá super, ten turnaj, areál je tady krásný, umělka super, organizace taky výborná, takže výborná. Môžem skonštatovať, že turnaj v Otrokovicách bol veľmi úspešný a klobúk dolu pred organizáciou tohto turnaja zabezpečiť pre 12 mužstiev prípraviek starších a mladších, to je dovedna 24 mužstiev, a zorganizovať či už harmonogram zápasov, ubytovanie, stravovanie a komplet, teda všetko, aby to klapalo, tak myslím si, že organizácia na jednotku. Budúci rok je to 20. ročník, my sem chodíme pravidelne ako Lokomotíva Trnava, my sme spravili také stretnutie a takú družbu v Bruntáli, kde sa spolu stretávame s Otrokovicami, a ak nás domáci pozvu, tak istotne nebudeme chýbať. Tento turnaj si myslím, že celkovo hlavne pre tie deti bol výborný. Z našej strany zo Slovenska boli sme pozvaní, radi sem chodíme. Minulý rok sme sa umiestnili na druhom mieste, tento rok sme to vyhrali, čo som rád. A je to fakt pre deti super zážitok aj pre nás. Ukáže nám to konfrontáciu medzinárodnú, Slovensko, Česko. Myslím si, že super, úplne super. Čo tu dokázali ste vybudovať, myslím si, že je to na také, nehovorím veľké mesto, malé mesto, ale je to super. Toto hlavne pre deti a pre šport. Treba robiť pre šport takéto veci a hovorím, je to super. Úplne vynikajúce.